Čau. Čau. To je Martin. Tohle je Tomy. A my jsme členy mediálního projektu na škole Trojici v hlavě. Jsme založený na improvizaci. Nic není připravený dopředu. Vaříme z vody. Přesně tak, všechno je z fletu. Náš projekt se bude týkat o dění na škole. Budeme vás informovat o všech kulturních a sportovních akcích. Jako je střelecký kroužek, Jack sebeobrany. Nebo velká akce Trviska. Tak, ještě bychom vás chtěli požádat ostatní, jakýmkoliv způsobem byste se zapojili do našeho projektu, zapojte se, bude to super, protože za chvilku se rozjedeme velkým. Tolik hlavě. Nazdar chlapci, ahoj Martin. Čau, pojďte. Tak co kluci, co tvoříte? Tvoříme takový mediální projekt, takovou poutávku. Na náš projekt na škole, no. Jo, to jsem slyšel, ale to je docela slušně našláplý, rozjetý. Tož to jo, bude to super, že? Jo, snažíme se, no, makáme zatím. Bude to super. Chlapci, budu si vás kontrolovat, budu ty videa čekovat, pořádně si je budu projíždět. Určitě, to je super. A i vy sdílejte a komentujte naše videa. Tak, sledujte pěkně, Perve. Pro Trvis, Jihlava, David Pek televizovat. Money in the cars, right? I don't wear a tie, but they say I let a boss like I just want it all.